rámci zemědělského vzdělávání máme v současnosti jeden velký projekt, je to stavba střední zemědělské školy s kapacitou 1000 studentů. Cílem je připravit dva studijní obory pro 500 a 500 studentů. Každý z nich bude trvat 3 roky, je to v podstatě ekvivalent českého učňovského školství. V současnosti v provincii Logar neexistuje žádný způsob systematického zemědělského vzdělávání. Neexistují tady žádné specializované střední školy nebo učiliště. V podstatě veškeré vzdělávání ohledně zemědělství je řešeno kurzy pro farmáře, kdy je vlastně tímto pokryto pouze cca 50 až 100 farmářů v každém kurzu, takže maximálně do 1000 ročně. Základním nedostatkem zemědělství v provincii je naprostá absence kvalitních vstupů, to znamená hnojiva, osiva, nedostatek zemědělské mechanizace, kritický nedostatek vody po většinu roku. Druhým problémem z druhé strany je to, že v podstatě, i když už se zemědělcům podaří něco vypěstovat, tak mají malý a špatný přístup na trhy. V podstatě jediným, řekněme, dostupným trhem v současnosti je Kábul, kde ovšem zemědělci nemají hodné zastoupení a nejsou schopni se sdružovat například do obchodních komor, do družstev ve větším rozsahu, takže jejich průnik na tyto trhy je v podstatě malý.